Ahoj, děti, podíváme se na stranu 34, na žlutý rámeček. Co si zde připomeneme? Postup při rýsování trojuhelníku ABC, ale to se mi zdá nějaké malé, tak si to zvětším. Tak a teď se mi to bude číst daleko lépe. Postup při rýsování trojuhelníku ABC o délce stran. Délka strany AB rovná se 30 mm, délka strany BC rovná se 20 mm, délka strany CA rovná se 15 mm, tak to je zadání. Ještě je tady nějaká poznámka. Při konstrukci trojuhelníků budeme používat pouze části kružnic. Tak to vidíme třeba tady, není zde celá kružnice, ale jenom její část, kterou využijeme. Čím začneme? Uděláme náčrtek takže máme rýsovat trojuhelník, načrtneme si trojuhelník, dle zadání pojmenujeme vrcholy, no a také dle zadání si tam přeneseme délky stran 30 mm, 20 mm, 15 mm. Budeme pokračovat, narýsujeme úsečku AB, takže začneme stranou AB, což je úsečka AB, která měří 30 mm. Okolo bodu A Opíšeme kružnici K o poloměru 15 mm. Z náčrtku vidíme, že bod C je od bodu A vzdálen 15 mm. Musí tedy ležet na této kružnici. Takže jsme se pustili do hledání bodu C. Víme, že je vzdálen 15 mm od bodu A. No, a všechny takové body, které jsou vzdáleny od bodu A 15 mm, leží na kružnici, která má v bodě A střed a má poloměr těch 15 mm. No, tak tady všude může ležet ten bod C. No, ale on ještě má jednu vzdálenost od bodu B. Okolo bodu B opíšeme kružnici M o poloměru 20 mm. Z náčrtku vidíme, že bod C je od bodu B vzdálen 20 mm. Musí tedy ležet i na této kružnici. Takže bod C je současně vzdálen od bodu A 15 mm a od bodu B 20 mm. Takže my hledáme ještě tu vzdálenost 20 mm od bodu B. No a to nám ukáže kružnice, která má v bodě B střed a poloměr 20 mm. Tyhle dvě kružnice se protnou tady v těch bodech. Tam, kde se kružnice protnuly, Leží hledaný bod C. Od bodu A je vzdálen 15 mm a od bodu B 20 mm, čili splňuje obě dvě podmínky. Víme, že vznikly dva takové body. Bod C1 a bod C2. Spojíme je s body A a B a sestrojíme tak trojúhelníky. Takže jedno řešení je trojuhelník A, B, C1, a druhé řešení je A, B, C2. Protože jsou oba trojuhelníky stejné, shodné, stačí nám narýsovat pouze jeden z nich. Takže vždy budeme rýsovat pouze jedno řešení tak jsme si připomněli celý postup konstrukce trojuhelníků, když máme zadané tři strany. No a nyní se nám nezbývá nic jiného, než se těšit na další cvičení, ve kterých budeme opravdu prakticky rýsovat trojuhelníky.